Ve fotbalovém areálu TJ Klimkovice se uskutečnil fotbalový turnaj přípravek pod názvem Klimkováček Memoriál stání Homoly 2023. S panem starostou probereme další body projednávané na zastupitelstvu města, například chystanou opravu rybníku. A u rybníku zůstaneme i nadále, proběhla zde totiž mezinárodní rybářská soutěž. Vítám vás u zpravodajství pro město Klimkovice. Dobrý den. Na Klimkovickém zámku probíhala slavnost a byla to slavnost zámecká, která zahájila takovéto pomyslné kulturní léto a lázeňské léto v Klimkovicích. Zahájila turistickou sezónu, kdy jsme pracovali na této slavnosti hodně dlouho, abychom to dali všechno dohromady tak, jak by to mělo být. A byla pomyslně rozdělena do takových dvou částí. V té první části se návštěvníci setkali s hraběnkou Norou Kinskou-Vlčekovou, která v letošním roce slavila 100 let od uložení ostatků do kaple klimkovického kostela svaté Kateřiny Alexandrijské. Děkujeme za milé pozvání a milé přivítání. Jsme rádi, že se tady můžeme v Klimkovicích. Já teda ne po tak dlouhé době, ale manželka po 100 letech objevit. Děkujeme, že jsme dostali propustku z nebe. Tak jsme moc rádi, že si na nás v Klimkovicích vzpomněli a pozvali nás. Klimkovici vypadají o hodně jinak. Přejeme jim, aby vzkvetali a byly stále tak krásné, jak byly za našich dob. A na zámku byly pro návštěvníky připraveny komentované prohlídky, které si připravil klimkovický kronikář Jiří Pilich. Žáci ze základní umělecké školy v Klimkovicích si pro návštěvníky připravili takové krátké etidy z knihy, kterou napsala rakouská spisovatelka a režisérka Monika Černín. A je to opravdu osoba povolaná, protože je to praneteř právě naší hraběnky Nory Kinské-Vlčekové. Návštěvníci se mohli těšit na otevřené muzeum, kde byly vystaveny kroniky. A lidé listováním si připomínají historii Klimkovic. Součástí výstavy v muzeu byla také výstava historických fotografií z města Klimkovice. Právě že i v minulých letech bylo spousta nadšených fotografů, kteří dokumentovali vůbec život kulturní, společenský, sociální v Klimkovicích. V rámci komentovaných prohlídek mohli také návštěvníci zavítat do kanceláře pana starosty, který se uvolil a byl pro návštěvníky připraven zodpovědět různé všetečné otázky, které mu budou návštěvníci klást, samozřejmě netýkajících se jenom historie a zámecké slavnosti. Dále jsme připravili takové pomyslné stanoviště nejen v muzeu, ale třeba i na nádvoří zámku, kdy žáci zahráli právě vstup, jak vypadalo takové bojiště za první světové války, konkrétně na ruské frontě, kdy právě hraběnka byla zástupce Červeného kříže a ošetřovala zajatce v ruském Astrachanu. Pro návštěvníky byl také připravený improvizovaný hudební salonek u starého klavíru v druhém patře na Klimkovickém zámku, kde si takové hudební vystoupení připravili právě zase žáci z hudebního oboru základní umělecké školy. Program neprobíhal pouze na zámku, ale také v parku Petra Bezruče, kde bylo hlavně vžití pro ty nejmenší. Byly zde atrakce, ale také stezka o poklad zámecké paní, kterou připravilo Centrum volného času Mozaika. Body projednávané na zastupitelstvu se týkaly investic na rok 2023, z čehož se některé přelomí i na rok 2024.
Jeden z bodů je takový spíš ekonomický, to znamená výměna LED světel. My momentálně usilujeme o získání dotace na výměnu světel asi ve výši 5 milionů korun. Zhruba tak polovinu, máme jich nějakých 800 kusů v našem městě, takže polovinu bychom chtěli vyměnit z dotace. Je tam ta dotace až 80%, záleží, kolik se nám povede tím výpočtem v té dotaci získat uspořené té energie. Ten výpočet tam stanovuje potom výši té dotace. Ale ten první předpoklad se tam pohybuje 80% a výš, ale nechci být nějakým zbytečným jako velkým nadšencem. Počkám si, až ty čísla budou konkrétní. I přesto všechno z 5 milionů korun, když vám někdo vrátí 80%, tak je to pěkná částka. Pokud by se vyměnili všechny světla ve městě, tak by se město z fakturace 2 milionů korun mělo dostat na 400 až 500 tisíc korun. Pokud to všechno dobře půjde, tak bychom požádali o ty světla, o tu druhou část na podzim, o tu dotaci znova, kde vlastně bychom měli zase splňovat ty podmínky a řekněme, že třeba začátkem roku příštího nebo na jaře roku 2024 bychom mohli mít ty světla kompletně vyměněné a mohla by ta úspora nastat. Ten a půl milionu korun se dá samozřejmě účelně využít, protože město ty peníze nutně potřebuje na další opravy. Takže to si myslím, že je důležitá věc. A potom jsou tam takové drobnější věci, jako jsou tam peníze na územní plán, který teď momentálně probíhá, nebo jsou tam peníze na drobnější opravy, jsou tam nějaké projekční přípravy, fasád a podobně, kdy vlastně ten stát taky chce, ať zateplujeme. Další zásadní projednávanou věcí je oprava rybníku v parku. A ten rybník je v havarním stavu, kdy se nám ten rybník, jako kdyby ty hráze bortí. To, myslím si, že je vidět i okem laika, kdy vlastně ty stromy se už vyvracejí do té vodní hladiny. A to dno je plné sedimentu, takže ten projekt je kompletně hotov a momentálně se vypisují dotace na rekonstrukce takovýchto rybníků. Takže my bychom se chtěli pokusit urvat nějakých 40-50%. Ta realizační částka se pohybuje okolo 10 milionů korun. Záleží, jak se nám to povede vysoutěžit. A následně potom ještě máme povinnost to uskladněné bahno nebo ten sediment z toho rybníka nějakým způsobem zpracovat. Cesty jsou dvě. Buď velice drahá skládka, do čehož město nejde, nebo sediment rozprostřít na ploše, kde se později vysadí lesík blízký přírodě. Je to v rámci územního plánu plocha už určená z minulosti. Jednalo by se o lokalitu na hranici s Jistebníkem, takže to bláto by se vyvezlo na ten pozemek, tam by se rozprostřelo, nechalo by se tam zapravit a následně by se tam vysadil ten les. Jedná se skoro o 8 hektarů a na to je dotace 100%. Takže tam bychom chtěli taky uspět a tam se jedná taky o investici ve výši 5 milionů korun. Takže ta celková realizace se bude pohybovat i s tím zasazením okolo 15 milionů korun, spíš bych řekl možná víc. To bude záležet opravdu na těch konkrétních výsledcích té soutěže. A ta dotace tam vychází takřka polovinová, doufám, že by se nám to možná víc. Záleží, jak se to povede vypočítat ty dotace ve vztahu k těm částkám. Ale kdyby to hned z těch 15 milionů bylo 7 milionů korun, tak je to super, protože ten rybník se prostě musí opravit. On už je takhle neudržitelný, tam se trhá hráz i do kanalizace a je to velice nebezpečné. Je to úkol, který se bude překlápět do roku 2024, protože pokud město v létě uspěje v dotaci a rybník se na podzim vypustí, musí nějakou dobu vysychat a bude to taky náročné a zdlouhavé. I za nepříliš vydařeného počasí proběhl závod na rybníku. Byl to úplně první, tedy nultý ročník, přívlačový závod jednotlivců Severomoravský druhák. Je to lov struhů duhových. Tento revír jsme si pronajali od místního spolku, za což mu děkujeme, panu Kvašovi. A co se týče nasazení ryby, v pondělí se nasadila ryba 4 metráky, rozmezí 25 až 30 deka. Ryba je to závodní, takže po celou dobu od rána, co se začalo chytat, ryba je rozjetá po celém revíru a spolupracuje. Nespolupracuje v takové míře, jak bychom si přáli, ale prostě chytá se, ryba bere. Co se týče sponzorů, bez těch bychom se nepohnuli dopředu. Největší sponzor jako garant je Daiwa Presso, což je přívlačová speciálka.
Potom máme dva hlavní sponzory z Olomouce, Velká ryba a Ryba na háčku. A v neposlední řadě je tam z Tábora na Strahy.cz. Jo. Co se týče občerstvení, který tady zajišťujeme pro naše závodníky, tak jsme oslovili výrobnu uzenin Zlatý životic, takže za to jim taky moc děkujeme. A jinak, teda, co bych ještě řekl, počasí teda mělo být horší, jsme rádi, že nám teda vyšlo, že jsme takhle pod mrakem, takže uvidíme v dalším vstupu. Teď máme oběd, po obědě nás čekají ještě další 4 kola. Na fotbalovém hřišti se uskutečnil 6. ročník Klimkováčku, což je turnaj přípravek. Jako druhý ročník to bylo nazváno jako Memorial Stání Homoly, jako vzpomínka na toho super člověka, který nám tady věnoval té mládeži úplně celý život, který byl vlastně s tou klinkovickou mládeží propojený pupeční šňůrou a tak se na něho aspoň takto každý rok vzpomenem. Bylo celkem 16 týmů, což je zhruba 160 dětí na tom hřišti tady. Hráli ve 3 kategoriích, do 7 let, do 9 let a do 11 let. Do těch 11 let byly 4 týmy, do 9 let 7 týmů a do 7 let 5 týmů. Utkávali se ve skupinách, každý s každým, někteří i dvakrát spolu. Na těch výsledcích ani tak moc nezáleží, skončil první, druhý, třetí. V těch nejmladší kategorii do těch 7 let jsme to ani nepočítali. Tam hráli vlastně na takových menších hřištích z mantinely a hráli pro zábavu. Takže trenéři ani nepočítali, kolik to utkání skončilo a všichni na konci dostali medaile a ceny, protože byli vítězové. U těch starších už jsme ty výsledky počítali. V té kategorii do 9 let vyhráli kluci Zavířova, kteří suverénně vyhráli všechny zápasy. Na druhém místě skončili naši kluci z Klimkovic a třetí místo obsadila Studenka. A v té nejstarší kategorii do 11 let dominoval Bohumín. Na druhém místě opět byli naši kluci a třetí také Studenka. Druhý rok se nám podařilo, nebo je k dispozici takzvaná mini fotbal arena, se to jmenuje. Je to malé hřiště rozměru nějakých 15x10 metrů, olemované jako hokejové, takovými malými mantinely, něco jak na florbal. Jsou tam malé branky v tom, půjčuje nám to krajský fotbalový svaz, zdarma na tyto turnaje, koluje to, dá se říct, skoro každý týden po těch hřištích. Pro ty malé kluky je to obrovská výhoda, oni si zahrajou konečně fotbal mezi těmi mantinely, protože kdyby ty mantinely neměli, tak oni ještě nejsou tak technicky zdatní a ten balon jim neustále někam utíká, takže mezi těmi mantinely jim to vyhovuje a jsou nadšení a padá spousta gólů a rodiče fandí kolem těch mantinelů, takže je to zábavnější. A tímto se s vámi loučím. Nyní vás čekají pozvánky na kulturní akce. Budu se těšit opět příště. Na viděnou.